Dobrý den. Vítejte na závěrečné konferenci projektu SIPO, tedy Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, s názvem Od učitelů pro učitele, aby učení mělo smysl a bavilo. Jak už sám název projektu napovídá, klíčové aktivity projektu směřovaly k profesní podpoře učitelů, ale i k aktivní snaze je propojovat mezi sebou a nabízet jim prostor pro další rozvoj v tzv. Metodických kabinetech. V rámci projektu byla poskytována také podpora školám se začínajícími učiteli, ale nezapomínali jsme ani na členy vedení škol. Neméně důležitou součástí projektu byly vzdělávací akce šité na míru dle požadavků a potřeb učitelů, no a v neposlední řadě projekt pomáhal zpřístupnit a předávat důležité informace z Národního pedagogického institutu a Ministerstva školství. Pojďme se tedy seznámit s tím, co se během 5 let povedlo, kde se naopak naše očekávání nenaplnila a jak se na zmíněné aktivity bude navazovat dál. O tom, co projekt přinesl pedagogickému terénu, co všechno ve spolupráci s učiteli vzniklo a co bude dál, promluví v dopolední části hlavní projektový manažer spolu s týmovými manažery, kteří nás seznámí s klíčovými výstupy a vy se můžete těšit třeba na to, že získáte konkrétní nástroje pro svůj profesní rozvoj. No a vy, co jste se přihlásili na odpolední workshopy, budete mít příležitost se do vybraných témat zapojit na vlastní kůži. Věřím, že vás nabídka oslovila, že se vám dnešní konference bude líbit a že si ji společně s námi užijete. No a já bez dalšího zdržování už přivítám pana ředitele Národního pedagogického institutu, pana Ivo Jupu. Dobrý den, pane řediteli, slyšíme se, vidíme se. Dobrý den, dobré ráno, slyšíme se, vidíme se, nebo alespoň já vás slyším a vidím teda vás a sebe, ale... Bezva, obraz je jasný, já vím, že vy vysíláte ze Zlína, doufám, že ve Zlíně pěkně a nebudu zdržovat, předávám vám slovo. Ano, vysílám ze Zlína, my jsme tady na krajském pracovišti a nevím, jako tady je pěkně, protože ve Zlíně je vždycky pěkně, ale byl tady děsný liák a povodeň a je tady taková trošku kalamitní situace, takže v jiných částech České republiky, kde nejsou povodně, buďte rádi, že nejste ve Zlíně. Ale protože tohle není meteorologické zpravodajství, ale zahájení konference SIPO, tak já bych chtěl všem poděkovat, že jsou tady, nejenom proto, že vlastně se chtějí zajímat a nějak tak, jako řekl bych, se rozloučit s tím projektem, který končí, dát si všechny ty myšlenky a nápady a ideály do nějakého vlastně jako závěrečného balíčku a ten si potom někam jako sebou dá vést, po případě čekat, že se dál bude rozvíjet. Tak děkuji všem, kdo jsou tady, že mají ten zájem vlastně jako na té konečné konferenci participovat. Děkuji všem organizátorům za to, že to těch 5 let táhli až do téhleté koncovky. A to, že říkám 5 let, tak je zároveň něco, co je velmi jako specifické. Ty projekty jsou poměrně dlouhé, když si řeknete, že ten projekt 5 let fungoval a předtím se třeba rok, možná ještě díl připravoval, tak my vlastně jako dneska končíme s něčím, co se připravovalo v době, která fakt byla jako úplně jiná. Takže dílem je fajn, že jsme mohli ten projekt částečně jako upravovat, ale ne úplně nekonečně. Ten projekt musel být nějak jako vymyšlen a tím, že doběhl vlastně jako v této době, v tomto stavu, znamená, že musel být vymyšlen s nějakou poměrně velkým jako nadhledem a otevřenou hlavou, protože něco, co vznikalo v myšlenkách jako projektových manažerů a ty záměry třeba 6, možná 7 let jako přede dneškem, tak je potřeba říct, že v té době ten projekt byl vytvářen a designován organizaci, která už dnes neexistuje, protože se vlastně jako několik organizací spojilo do Národního pedagogického institutu. Je potřeba říct, že nás mezi tím, co jsme si plánovali, zastihla covidová pandemie a vlastně jako jsme se učili tak jiné a nové věci, že jsme si to předtím ani nedovedli představit, že to, co nám předtím připadalo jako taková technologický výkřik, na který snad někdy dojde, tak vlastně jako jsme najednou zjistili v průběhu času, v průběhu doby toho, co se dělo, že na něj snad nikdy nedojde, že vlastně jako teď jsme do něj byli hozeni jako rovnýma nohama, musíme se učit. Přišla doba, kdy vlastně jako jsme čelili ohromné záplavě nebo velkému množství dětí, žáků, kteří přicházeli z Ukrajiny,
vlastně to, co se stalo od té doby, kdy ten projekt začal do dneška, je něco, na co by si prostě stejně nikdo nevsadil, nikdo by tomu nerozuměl. Ale jako co je podstatné a co já si myslím, že bylo jaksi meritorně v DNA toho projektu, bylo to, že on byl zaměřen na poměrně jako širokou skupinu lidí a že se na ně zaměřoval nikoli v takovém tom tradičním vzdělávacím módu, že budeme vzdělávat tím stylem, že na nějaké typy seminářů, možná webinářů, ale tehdy rozhodně ještě seminářů, dorazí někam prostě skupina lidí, bude tam lektor, který vlastně jako všechny ty témata jako osvětlí, protože to je expert a odborník, tak oni se budou moct na všechno doptat a pak se zase jako někam rozjedou. A že projekt si po tenhle ten model vlastně jako dá se říct jako posunul a to, co se jako možná jako předtím zdály jako jakési jako alternativní věci, které jako vycházejí z nějaké jako participace, spolupráce, z jiných forem vzdělávání než těch, že se vlastně jako jezdí na nějaké jako rozumy a moudra k jednomu jako člověku, který to dokáže, ale že si lidé mezi sebou navzájem jako kolegiálně sdílejí tu dobrou praxi a že se to skutečně jako posouvá do nějakého jako síťování platform a vyměňování té dobré praxe. A to, že jako není jakýsi jako řeknu zvláštní alternativní způsob, ale že to začíná být jako standardem, že ten tradiční standard vlastně jako se posunul a že projekt si po skutečně ty standardy a metody, které se možná před těmi 5, 6, 7 lety zdály být takové, jako řekl bych, trochu neokoukané a pojďme si to zkoušet, tak postupem času vlastně jako se vypilovaly a řekl bych i množství lidí, které jsou oslovovány těmi různými formami a skutečně řadou různých forem, kdy se lidé potkávají a navzájem si sdílejí tu praxi, tak ty čísla jsou vlastně jako neuvěřitelně vysoká a jsou naprosto nesrovnatelná s čísly, která bychom byli schopni jako dosáhnout a s dopadem, který bychom byli schopni dosáhnout takovým tím tradičním způsobem, kterým se vlastně jako celá léta vzdělávalo a informovali se lidé. Takže já si myslím, že projektu je potřeba vyslovit velký dík za to, že tyhle ty cesty prošlapával. A Národní pedagogický institut dnes z toho těží, protože celou řadu těch věcí, ne-li úplně všechny, se začínají běžně zapisovat a běžně překlápět do nějakých jako standardů, které se budou používat a s kterými dál budeme pracovat. A já myslím, že na všech těch tématech, na kterých projekt SIPO pracoval, tak budeme dál pokračovat, ať už vlastně jako v jmenové činnosti, a nebo v rámci dalších projektů, které budou vlastně jako financovat to hlavní, co děláme, to je to, že vlastně jako podporujeme učitele a ředitele a snažíme se zajistit, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. A nás teď čekají vlastně revize rámcových vzdělávacích programů, ať už vlastně jako po včerejším vlastně tiskové konferenci a představení jako nových priorit ministerstva školství a nového pana ministra Mikuláše Beka, tak jako je zřejmé, že možná jako ty změny se budou určitě dít a budou nás nějakým způsobem zasahovat, tak jak si je možná otázka toho, jak přesně to bude vypadat. A to vlastně pan ministr včera říkal, že se nějak bude posouvat, ale není vůbec jako otázkou a není pochyb o tom, že se nějaké vlastně jako revize a nějaké prostě jako zásadní změny v tom, jakým způsobem bude jako formálně popsáno nebo formálně rámcově zadáno vzdělávání, ať už na jako základní nebo střední škole v rámci vzdělávacích programů základního vzdělávání, teď si to chvíli zejména, protože myslím si, že tady jsme všichni teď na této konferenci v tomto auditoriu na to zaměření. Takže se něco takového bude dít. Takže v rámci Národního pedagogického institutu podporu těmto změnám a těmto vlastně jako posunům a novým pohledům budeme prostě jako dávat za každou, za všech okolností, ať už to bude prostě v rámci kmenových činností anebo jiných projektových činností. A je úplně prostě zřejmé, že z těch zkušeností a z toho vlastně jako co projekt si po nějakým způsobem prošlapal, tak vlastně v těch stopách a určitě budeme možná objevovat nějaké nové věci, ale máme vlastně díky projektu SIPO nabito ve formách, v obsazích, v sítích lidí, v sítích expertů, lektorů a myslím si, že ten čas a ta, řeknu, jednoduchost toho, jak to budeme moct dělat, jako navazujíc na projekt SIPO, je významná
představa toho, že bychom to teď dělali na zelené louce a neměli tu zkušenost, kterou vlastně nám dal projekt na jeho závěrečné konferenci, tady jsme a tu zkušenost a know-how lidí, který vlastně jako za tu dobu nabalil, tak si to vlastně upřímně řečeno teď moc neumím představit, jak bychom to mohli dělat. Takže díky moc a ono to sice vypadá, že to je nějaká závěrečná konference projektu, ale já si myslím, že je důležité si uvědomit, že projekt SIPO byl realizován proto, aby vlastně až to celé skončí, respektive až ten projekt skončí, aby to celé mohlo vlastně jako začít. A to celé myslím prostě nějaká jako podpora, která přestane být jako projektová, specificky projektová a stane se nějakým standardem. Takže já jsem vlastně rád, že jsme na konferenci, která rámuje to, co se stalo, děkuje všem účastníkům a nechává jim jaksi si jako doznít těch několik let, které do projektu investovali a v kterém se něco naučili, ale zároveň je to prostě čas, kdy je zřejmé, že poté, co toto skončí, tak něco nového začne a já mám pocit, jako, že je strašně fajn, že můžeme koukat i dopředu a že vlastně ta konference tak trochu vlastně jako v podtextu i startuje tu novou dobu, která bude ty projekty a ty výstupy a metody a standardy si prostě dál využívat a nějak jako rozstřevat. Tak děkuju za to a přeju nám všem, aby to dneska bylo nejenom jako užitečné, ale myslím si, že by bylo fajn pro vás, pro všechny, pro nás, pro všechny, aby to bylo takové, jak to řeknu, milé a lidsky příjemné a aby nám to prostě nejenom kromě informací navodilo i takový jako pěkný dojem a fajn pocit z toho, že to tak nějak jako končí a že to bylo právě akorát a že to bylo prostě fajn. Tak to nám, to vám všem přeju. Děkuju moc, pane řediteli, za váš pohled, za vaše sdílení i za tu zmínku o tom, jak asi náročné muselo být vyrovnávat se se všemi těmi změnami. Já bych si společně s vámi též přála, aby se vlastně Národní pedagogický institut stal organizací v tom, že ať už změny, které pokračují, tak i ty budoucí, o kterých jste mluvil, které nás možná čekají, aby NPI bylo pro pedagogy takovou oporou, aby to všechno zvládli tak, jako asi k tomu přispěl právě projekt SIPO. Takže ještě jednou děkuju, přeji krásný zbytek dne, zdravím do Zlína a nyní mám milou povinnost přivítat dalšího hosta. Připojuje se k nám pan Jiří Nekola, hlavní manažer projektu SIPO. Ahoj Jiří, slyšíme se, vidíme se. Slyšíme, ahoj. Ahoj Jirko, 5 let projektu je za námi. Prosím, seznam nás s tvým pohledem a s tvými postřehy, co ty považuješ za klíčové. Nevím, jestli to budou ty klíčové pohledy, o čem teď budu mluvit. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Před 5 lety neexistovalo několik věcí. Neexistoval systém hodnocení kvality dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, neexistovala stálá konference ředitelů a podpora, kterou tato skupina vytvořila pro ředitele škol, neexistoval systém podpory začínajících učitelů založených na triádách, začínající učitel, uvádějící učitel, ředitel školy. Nakonec neexistovaly ani metodické kabinety, tak, jak je známe dnes. To, co teď vidíte za mnou, nebo za chviličku uvidíte, jsou jen některé z výsledků projektu. A původně jsem si myslel, že vám o těchto výsledcích řeknu něco víc, takhle by vypadala klasická prezentace. Když jsem ale o celé věci více přemýšlel, pochopil jsem, že to hlavní, o čem tu musím dneska promluvit, nejsou jen čísla, ale lidé, kteří za nimi stojí a že toto je jen ten pravý okamžik, kdy je potřeba poděkovat. I když to není v našich končinách zase tak obvykle. Takže zaprvé bych chtěl poděkovat řídícímu výboru projektu, složenému z pracovníků ministerstva. Řídící výbor nás po celou dobu projektu vedle řízení naší činnosti podporoval. V jeho čele stál inženýr Jaromír Beran, zástupce vrchního ředitele sekce vzdělávání a mládeže na ministerstvu školství, který vždy dbal na to, aby byl projekt co nejlepší a měl maximální dopad na praxi. Za druhé bych chtěl poděkovat všem dalším pracovníkům ministerstva školství. Mnozí z nich s projektem úzce spolupracovali v rámci expertních týmů,
přinášely tolik potřebné pohledy a vize decizní sféry. Jmenovitě bych rád poděkoval například magistru Janu Mušutovi, řediteli odboru řízení a podpory regionálního školství, a jeho kolegům. Skvěle jsme po celou dobu projektu také spolupracovali s pracovníky ministerstva, kteří mají na starost jeho administraci. Pokud jsme potřebovali poradit s nějakým složitějším aspektem, byli vždy ochotni pomoct. Chtěl bych proto poděkovat panu doktoru Václavu Velčovskému, vrchnímu řediteli sekce mezinárodních vztahů, a všem jeho spolupracovníkům. To bylo ministerstvo školství, pod jehož křídly se projekt SIPO realizoval. A nyní musím poděkovat všem pracovníkům Národního pedagogického institutu, včetně našeho pana ředitele Ivo Jupy, který mluvil před chviličkou, kteří činnost projektu zajišťovali neúnavně a ze všech možných stran, počínaje provozními záležitostmi, finanční a personální podporou a konče nemalou odbornou a expertní pomocí. Na projektu se podílelo celé NPI, nejen projektový tým. Ale nakonec musím poděkovat celému projektovému týmu. Rozesetému po všech místech republiky jsme, opravdu v každém krajském městě. A většina jeho členů pracovala v projektu po celých 5 let. A chtěl jsem vám říct, že jste byli ten nejlepší tým, jaký jsem za dobu své profesní kariéry zažil. Moc si cením vaší iniciativy, zapálení pro věc a všech i těch nejdrobnějších prací, které jste pro projekt odpracovali. Tady bych mohl skončit, ale mám tu ještě jedno poděkování na závěr. A to nejdůležitější. Za výsledky projektu stojí učitele a ředitele, kteří se do jeho činnosti zapojili. Byly jich stovky a přinášeli do projektu tu tajnou omáčku, ten secret sauce, neocenitelný pohled praxe, nadšení, ochotu zlepšovat se. Děkuji tedy i vám všem, kteří jste pracovali jako členové SKŘ, učitelé a ředitelé pilotních škol a členové metodických kabinetů. Protože už mluvím dlouho a navíc to čtu, ten projev, pojďme se podívat na to, co říkají o své práci sami členové metodických kabinetů. Myslím, že to bude po mém projevu mimořádně osvěžující. Ve školství pracuji 23 let. Pracuji ve školství, ať se to nezdá, už 29 let. Ve školství jsem od roku 2006. No, ve školství už pracuji na 40 let. V letošním roce pracuji 27. rokem. Ono to přišlo v době covidové, kdy jsme byli všichni tak nějak zavřený. A mně přišlo, že se na mateřské školy zapomnělo. Že my jsme byli v té první linii s těmi zdravotníky a nikdo na nás nebral ohledy. A ta myšlenka toho SIPA mně přišla, že se zviditelníme, že si budeme řešit otázky, které nás pálí, které nás zajímají, a že pomůžeme těm mateřinkám vylézt té ulity těch hlídaček a těch, které si celý den s dětmi jenom hrají. Abych odpověděla na tu otázku, tak se musím vrátit do několik desítek let zpátky, když tady na Liberecku existovaly metodická střediska. A mně se moc líbilo jako začínajícímu učiteli, že se můžu zapojit do té činnosti. Byli tam aktivní učitelé, kteří navzájem sdíleli své zkušenosti. A proto, když vznikl ten projekt, tak jsem to chápala jako příležitost oživit tato setkání. Kabinety jsem brala jako nějakou příležitost, jak získat nové zkušenosti, potkat nové inspirativní kolegy, poznat nová školní prostředí a mít taky přístup k informacím z první ruky. Jednak jsem si říkal, že budu moc být u novinek, které se týkají reformy. Jednak mě to přišlo zajímavé spolupracovat s kolegy z oboru. Zaujala mě náplň činnosti krajského ICT metodika v oblasti digitálních technologií. Tahle ta oblast mě zajímala, bavila a věděla jsem, že budu mít možnost se i v této oblasti zdokonalovat. Jsou to vlastně dvě skupiny problémů, jednak odborné záležitosti díky odborným seminářům, takže jsem se mohl posunout profesně ve své specializaci, především biologii, a potom problémy pedagogicko-psychologického rázu, které jsou vlastně spojeny s didaktikou. Kdybych měla vybírat z těch problémů, které jsme řešili, tak největší radost mám z toho, že se nám podařilo materiálně i organizačně zvládnout organizaci matematických soutěží.
to jako v první řadě a v druhé řadě navázání spolupráce s pedagogickou fakultou Technické univerzity tady v Liberci. Těch problémů bylo dost, protože nikdy nebyl udělaný systém pro začínající učitelky, takže jsme se všichni zúčastnili jak projektu začínající učitel, tak i uvádějící učitel, kde jsme získali mnohé zkušenosti, mnoho materiálů, na kterém jsem si postavila vlastně pro svou školku celý systém uvádění nových učitelek do praxe. Když jsem se v roli pomocníka a řešitele problému ocitla já, především období distance, kdy jsem pomáhala školám se vypořádat, vyrovnat se s problémy distanční výuky. O českých učitelích se často říká, že si svoje know-how rádi drží pod pokličkou a že nejsou ochotni sdílet svoje zkušenosti a příklady dobré praxe. Ale myslím si, že projekt si poukázal, že máme spoustu skvělých inspirativních kolegů, kteří jsou ochotní jako lektoři workshopu nebo webinářů svoje příklady dobré praxe sdílet s ostatními a inspirovat je. Kolegové, je to nejcennější, co máte. Já musím říct, že v práci trávíme strašně moc času, ani tolik času nejsme mnohdy doma jako v tom kolektivu. A na kolektivu vždycky záleží. Pokud je ten kolektiv silný, táhne za jeden pro vás, je spojuje společné jmenovatel, výchova, vzdělání, nároky, prostě taková společná myšlenka vůbec toho vedení těch dětí do dnešní doby, tak je to to nejcennější, co můžete mít. Kolegyně, ale i řadu dalších kolegů z jiných škol, které jsem poznala, vnímám jako svoji velkou inspiraci a možnost vidět, že třeba to, co dělám já, dělá trošku jinak a líp někdo jiný. A že jsme ochotní spolu sdílet nejenom to, co se daří, ale i to, co se nám nepovedlo, takové ty učitelské faily. A ohromně ráda potom tyhle zkušenosti předávám i svým studentům tady na fakultě. Kolegové učitelé pro mě znamená jednak inspiraci, možnost spolupráce a díky projektu je to vlastně i sdílení materiálu a sdílení zkušeností právě díky seminářům dobré praxe, které jsme realizovali. Díky projektu SIPO jsem se seznámila s mnoha učiteli, řediteli škol a řada z nich se stala mými přáteli, se kterými sdílím zkušenosti a pomáhám jim s problémy. Kolegové, to je hlavně pro mě o kamarádství, když se podívám na to, jak vypadají teda ta množina mých kamarádů, tak to je většinou z učitelského prostředí. Takže myslím si, že to je parta i ty dnešní moji kolegové samozřejmě, která by tahala za jeden pro vás a jejím hlavním cílem je udělat pro ty děti maximum. Díky za úžasné motivační video a já už ve studiu vítám Moniku Brodskou, týmovou manažerku klíčové aktivity začínající učitel. A my se teď společně budeme povídat o tom, co se podařilo předat pedagogickému terénu. Ještě jednou dobrý den, Moniko. Dobrý den. Pojďte nám říct, co vlastně aktivita začínající učitel obsáhla a vůbec, jaké jsou vaše zkušenosti. Mým dnešním úkolem je v 10 minutách shrnout 5,5 roku práce. Ještě v roce 2018 se to mohlo zdát jako problém, ale dnes už vím, že to zvládneme. A to právě proto, co nám uplynulé a nevyzpytatelné roky přinesly a čím vším si nás vyzkoušeli. Při práci v aktivitě začínající učitel se to projevilo zejména průběžným vytvářením a nabídkou co nejrůznějších forem podpory a hledáním jejich vzájemných souvislostí. Na materiálech k podpoře začínajících učitelů pracovala celá řada autorů. Někteří od samého počátku, jiní jen v určitých fázích a na určitých výstupech. Byli to učitelé, ředitelé škol, zástupci univerzit i dalších organizací. Výhodou relativně stabilního jádra autorského týmu jistě byla kontinuita myšlenek a práce, možnost zrání nápadů, přátelství a důvěra v týmu. Jako nevýhoda se občas objevilo ulpívání na některých myšlenkách či tendence k pominutí některých důležitých aspektů. Právě proto jsme měli po celou dobu naší cesty soustavný dohled partnerů, ať už se jednalo o odborné posuzovatele, odbornou radu, kolegy z ministerstva či o vás, učitele a ředitele ze zapojených škol.
Právě tyto názory zvenku průběžně naše nápady doplňovaly a formovaly. Právě vaše doplnění nás držela s hlavou v oblacích a přitom stále nohama na zemi. Od samého začátku jsme při společném přemýšlení o začínajícím učiteli kladli důraz také na to, abychom společně s ním podpořili i jeho uvádějícího kolegu a ředitele školy, do které začínající učitel nastoupil. Adaptační období proto nahlížíme ve všech našich materiálech vždy ze tří úhlů pohledu. Z pohledu začínajícího učitele, z pohledu uvádějícího učitele a z pohledu vedení školy. A ptáme se jejich ústy, co přesně právě já mám udělat a připravit a zač právě já zodpovídám a koho se mohu v případě nejasností zeptat. Výsledkem práce v triádě jsou jasně nastavené role a podpora vzájemné důvěry. Výhodou tohoto přístupu je komplexnost materiálu i jejich široká využitelnost. Nevýhodou pak byla občasná roztříštěnost při tvorbě obsahu, diskuze nad tím, co je vlastně to nejdůležitější, a tendence k bobtnání témat. Také při této práci nám pomáhali především kolegové ze zapojených škol. V průběhu uplynulých 5 let jsme se občas při práci potýkali s událostmi, které se nám všem zpočátku zdály nemožné. Tyto události nás ale učily pružně reagovat, rychle se rozhodovat, myslet jinak a hledat neotřelé nápady a nové cesty vedoucí k cíli. Právě díky uplynulému jsme se však naučili třídit podstatné od méně podstatného a to nám umožnilo účelně postupovat od mnoha k málu. Na otázku, kolik informací je moc a kolik málo, jsme odpověděli po svém a připravili obě varianty. V aktivitě začínající učitel proto vznikl mnohastránkový propracovaný model i jednostránkový přehledný čtyřlístek. Vznikaly papírové dokumenty i podpora v online podobě. Tedy tak, aby si vybral opravdu každý a mohl s daným tématem strávit několik minut, případně i celé hodiny. Nyní máme před sebou už důkaz toho, jak jsme pracovali s tříděním informací i s grafickou podobou našich materiálů. Právě cesta adaptačním obdobím je výsledek onoho myšlení jinak a s jasným záměrem. Je to jakási rychlá pomoc v případě potřeby. Vidíme zde 10 milníků, tedy 10 zastavení na cestě adaptací, jak jsme je vytipovali ve spolupráci s kolegy ze zapojených škol. Zastavení symbolizují 10 nejdůležitějších momentů začínajícího učitele na počátku jeho profesní kariéry. Proto jsou zde témata jako seznámení se žáky, první třídní schůzka či plánování vlastního profesního rozvoje. Na každé zastavení můžete kliknout a podle tématu, které vás zajímá, si můžete pustit krátké video nebo si můžete na dané téma přečíst více informací. Otevřou se vám také příklady inspirativní praxe, které se k danému tématu pojí a které můžete vyzkoušet i ve vaší škole. Protože jsou mezi námi i ti, kteří mají raději čísla než obrázky a slova, pak uvádím i několik čísel z našeho příběhu. Aktivitu začínající učitel můžeme popsat jako jeden model systému podpory začínajících učitelů, s jehož ověřováním pomohlo 250 škol a který obsahuje 63 příkladů inspirativní praxe. Dále vznikly 3 příručky s e-learningem, 4 čtyřlístky a mnoho dalšího. Do naší podpory se zapojilo více jak 1000 začínajících učitelů. Vše, co jsme pro podporu začínajících učitelů vytvořili, je dostupné v odkazech, které najdete na konci této prezentace. A budu ráda, když si každý z vás najde ten svůj materiál, který mu při adaptaci začínajících učitelů pomůže a který třeba doporučí i svému kolegovi. Děkuji vám moc. Teď celou dobu jsem přemýšlela na to, jak jsem se cítila já jako začínající učitel, jak jsem mnohdy velmi intenzivně tápala, byla naprosto bezradná. Asi by mě něco takového docela pomohlo. Zeptám se vás, z čeho vy jako týmová manažerka máte největší radost?
Mě asi vždycky potěší slova právě učitelů, kteří s námi spolupracovali, a slova ve smyslu, že jim naše materiály a podpora ve školách pomohly. Často se ve zpětných vazbách objevovalo i to, že uvádění ve své škole vždycky dělali jaksi intuitivně, bez nějakých pravidel a řádu, a že spolupráce s námi jim dala právě ta jasná pravidla, že vědí, co je potřeba dělat hned a které věci mohou počkat na později, a hovoří vlastně o systému, který jim spolupráce přinesla. Díky, my jsme vlastně ve videu i slyšeli, jak je důležitý kolektiv, jak je důležitý ten tým. A zdá se, že když se tomu dá nějaký systém, že vlastně věci, které sedí neuvědomovaně, můžou být najednou více efektivní. To je asi vlastně důležité poselství taky do terénu. No a úplně na závěr, vím, že jste možná navázala i spoustu osobních vztahů s učiteli a s těmi, kteří se jim věnovali, tak co byste vzkázala budoucím nebo stávajícím začínajícím učitelům? Vzkázala bych jim, aby se nebáli říct si o pomoc, pokud budou potřebovat, a aby si proto nepřipadali jako hlupáci, protože takhle začínal každý učitel, jenom si to možná dnes už někteří neuvědomují. Děkuji vám moc za milá slova, za hezké shrnutí vaší aktivity. Přeji krásný zbytek dne. Díky moc. A nyní přivítám dalšího hosta přímo v našem studiu. A tím je Tereza Bořecká, týmová manažerka klíčové aktivity management. A spolu s ní se k nám online připojí její metodička specialistka paní Jana Kazíková. Dobrý den na dálku. Dobrý den, slyšíme se, vidíme se hezky. Ahoj, Terezo. Ahoj, dobrý den vám všem. Týmový management, nebo školský management, pardon, mám v hlavě pořád ten tým a kolektiv. Školský management, to je velmi zajímavé téma. Když se řekne ředitel vedení školy, umím si představit, jaká tíha odpovědnosti, kolik všechno to řeší. Být dobrým manažerem, být dobrým lídrem, být taky odborníkem na vzdělávání, to nejsou vůbec jednoduché věci. Jak jste se vy poposovali s těmi všemi výzvami? Terezo, máš slovo. Děkuji moc. Já začnu tady s tím, co... Protože tak, jak si Olgo řekla všechno, že členové vedení škol každý den čili různým výzvám, tak naše aktivita byla zaměřená právě na podporu jim, či jejich profesním rozvoji. A tak my jsme v aktivitě management vytvořili takzvaný model systému podpory profesního rozvoje vedení škol, který právě může členům vedení škol pomoci při jejich plánování a přemýšlení si nad tím, jak a kam bych se třeba mohl směřovat. K tomu nám taky pomohla stálá konference ředitelů, což je takové grémium složené ze zástupců ředitelů škol, zástupců zřizovatelů, ministerstva školství, České školní inspekce a odborné veřejnosti. Jakou vlastně roli hrála stálá konference ředitelů vlastně v systému podpory activity management? Dobrá otázka, Honi. Vlastně kolegové s námi spolupracovali na tvorbě toho samotného modelu systému podpory na těch jednotlivých materiálech a také nám pomáhali s přípravou a realizací aktivit takzvané vlastní podpory. A co vlastně vzniklo v rámci projektu nebo v rámci activity management? Jedna z těch prvních věcí je ten takzvaný model, který je uceleným metodickým materiálem s různými nástroji, který v první části vás seznámí, jak vlastně na něho pohlížet, co vám nabízí, co v něm najdete. A pak základním dokumentem je metodický materiál, kompetenční model, který vlastně může pomoci s odpověďmi na to, co se vlastně od role ředitele očekává, a také tam najde popis jeho kompetencí, ale nejenom ředitele, ale také jsme připravili kompetenční model pro zástupce ředitele, pro pedagogický proces. A když, Terezo, ředitel může být různě na cestě, někde je začínající, někdo už má nějakou zkušenost a někdo je už zkušený ředitel. Tak jakým způsobem jste zohlednili vlastně i tyhle vývojové fáze v kompetenci? Díky, Jani, že se na to ptáš, protože jsme si tohoto s týmem byli vědomi, tak my pracujeme v kompetenčním, nebo do kompetenčního modelu jsme právě zavedli tři vývojové fáze role ředitele školy. První fáze je určená pro aspiranty o pozici ředitele.
Druhá fáze je potom ředitel, který již získává zkušenosti, ale není ještě tím mistrem ve svém oboru, je mimo v projektu říkáme právě ředitel na cestě. A ve třetí fázi pak mluvíme o řediteli, který je zkušený a už může být mistrem ve svém oboru. A jaký nástroj pomáhá tedy těmto ředitelům nebo členům vedení škol v dalším rozvoji? Vím, mám nějaké to pole, mám nějaký kompetenční rámec a co teda s tím? Toho jsme si byli vědomi, že musíme vytvořit nějaký jednoduchý nástroj. Říkáme mu karty, který vznikl v projektu, je to ta část hodnocení úrovně kompetencí toho druhého materiálu a přistoupili jsme k jeho tvorbě tak, že jsme z kompetenčního modelu vybrali složky, které mají ten nejsilnější rozvojový potenciál, kde vlastně ten rozvoj ředitele se hodně propisuje, nejvíce vidět právě v rozvoji školy, v dopadu na žáky. A k tomuto materiálu jsme vytvořili tedy karty, abych vám ukázala jejich náhled. A tyto karty slouží právě k popisu toho, kde se nyní nacházím, kam bych se mohl rozvíjet dál, a taky provazuje na první straně, na té levé části, najdete provázání taky nejenom na kompetenční model, ale taky na kritéria hodnocení kvalitní školy ze strany České školní inspekce. Já teď teda projdu tu první stranu. Udělám si nějakou reflexi, udělám si obraz o tom, jak to teď mám jako ředitel nebo člen vedení školy, a na té druhé straně vlastně budu hledat a řeknu si, v čem bych se chtěl rozvíjet, co bych chtěl posílit, čili mám nějakou rozvojovou potřebu, tak vidím, že tam na konci té druhé strany je nějaká cesta. A co mi pomůže vlastně s výběrem toho, jak se k tomu cíli dostat? Na té druhé straně nad tou cestou jsou právě nějaké inspirativní výroky, takzvané popisy činností v různých kvalitách, které mi můžou říct, hele, tak tady bych se chtěl třeba jako ředitel dostat, tak to bych to chtěla, aby to fungovalo ve škole. A tyto popisy můžou sloužit k tomu, ke stanovení si svého cíle rozvoje, svojí rozvojové potřeby a dále při přemýšlení potom, co se chci nového naučit, v čem se chci například zdokonalit. A mě tam zaujal ten poslední nástroj, který jsi tam prezentoval, průvodce rozvojem ředitele. Tak jak to vlastně navazuje na ty karty? Průvodce rozvojem ředitele je první část z toho třetího dokumentu modelu a navazuje na karty, takže nás vede a inspiruje při přemýšlení o možnostech, které máme k rozvoji, o tom, jaké mám předpoklady pro svůj rozvoj, co bych chtěl a v jakou akci bych se chtěl vybrat. A toto beru jako stěžejní, že nabízí možnosti, anebo takovou jednoduchou ukázku toho, jak vlastně, kterou formu podpory si vybrat. A taky potom nabízí inspiraci k následné reflexi po té, co absolvuju vybranou podporu. Terezo, teď jsi nás všichni seznámila s vytvořenými nástroji. To byla jedna věc. A pak samozřejmě probíhaly samotné aktivity. Takže co se vlastně v klíčové aktivitě management osvědčilo? Co můžeme dál jako zkušenost dávat do budoucnosti? Co můžeme dávat do budoucnosti je především to, aby programy, vzdělávací aktivity, podpora byla směřovaná pro členy vedení škol, že tam je místo, které je bezpečné pro ty ředitele, kde mohou najít někoho, kdo jim naslouchá a dává jim příležitost rozvíjet se v různých formách a vidět svůj vlastní rozvoj, jak se odráží v rozvoji školy, jak se odráží v rozvoji učitelů, dětí a žáků, protože tak, jak se rozvíjí ředitel, tak se potom rozvíjí i škola. A abychom nezapomněli ani ještě na jednu část materiálu, která je velmi, velmi zajímavá a myslím si, že můžeme si troufnout říct, že takovýto materiál ještě neexistoval zatím. Teď jsem právě chtěla říct, že pojďme seznámit vlastně s materiálem, který bych řekla, že je inovativní a jedinečný. A komu je určen? Tento, teď co vidíte, tak to je ukázka pracovního listu z materiálu, který je určen zástupcům zřizovatelů škol, zástupcům výběrových komisí, ale také i uchazečům o pozici ředitele.
A tento materiál nás vede při přemýšlení o tom, jaká vlastně škola je, jaká by mohla být a jakého potřebuje ředitele. Wow, doufejme, že se tento materiál dostane do ke všem zřizovatelům a vezmou ho jako bernou minci, proto když se budou dívat na rozvoj své školy a budou hledat ředitele pro tu svoji školu. A protože jsem byla účastná i konkrétních aktivit a mám z nich obrovskou radu, tak máme tady ještě chvilku, aby jsme vlastně představili dnešním účastníkům, co všechno jsme vlastně dělali v aktivitě management. Jedna z těch podpor byly workshopy, které my jsme vedli jako takzvané otvíráky myšlení. V daném tématu vedli jsme k sebepoznání, využívali jsme ty naše pracovní karty a vedli jsme taky k následné sebereflexi. Dále jsme nabízeli skupinové a individuální konzultace. A co se nám velmi osvědčily, byly aktivity bench learning, tedy takové učení se od jiných a s jinými. No a protože minulá doba nám přinesla spoustu výzev, jako byla epidemický vývoj, následné potom situace v zahraničí, potýkání se vůbec vypořádání se školou s novými dětmi z Ukrajiny a tak dále, tak jsme nachystali takovou velmi zajímavou online konferenci, která se jmenovala Lázně pro ředitele škol. A tak už samotný název je takový netradiční, tak účastníci nenavštěvovali workshopy, ale navštěvovali lázeňské procedury a věnovali se jim naše lázeňští odborníci. Já si myslím, že jako už tady vidím v chatu, že někdo se zajímá o materiály a tak. A pokud by někdo chtěl jako ještě víc vědět, tak samozřejmě odpolední workshopy poskytnou více informací o klíčové aktivitě management a budou tam vlastně i účastníci, aby se podělili o své zkušenosti a jejich přínosy. A Terezo, nakonec mě zaujalo, my máme takové jedno číslo, co mě fascinovalo. Kolik hodin celkem bylo vlastně realizováno podpory klíčové aktivitě management? Já řeknu číslo 2 a doplním roky. 2 roky čistého času. Čili se jednalo o víc jak 18 000 hodin podpory jsme nabídli členům vedení škol. To znamená 24 hodin denně. Jsme podporovali po 2 roky vedení škol. Já z toho mám velkou radost a přeji si, aby výsledky této vlastně projektu SIPO celkově se fakt dostaly do terénu a co nejvíc, do co nejvíc škol a byly užitečnými materiály pro to, aby se rozvíjela škola od učitele přes ředitele a aby rostli všichni. Tak já děkuji. Máš nějaké poselství jako týmová manažerka klíčové aktivity management? Poselství na závěr, především to, že je důležité poskytovat prostor pro ostatní, aby se dál mohli rozvíjet a aby vlastně mohli dozrávat a zrát po celou dobu. Tak to je všechno. Děkuji moc. Děkuji vám moc, milé kolegyně. Ještě úplně neutíkejte, já vás trošku ještě potrápím, protože čas nám to dovolí. Já se totiž musím zastavit u lázní pro ředitele, u spousty věcí. Vy jste moc hezky zhrnuli věci a navazuje to i na ta sdělení, které tady slyšíme opakovaně z více úst, že bychom si přáli, aby některé aktivity se staly standardem, byly nové a chceme je vlastně a ukazuje se, že už se začínají jako zakořeňovat a chytat v tom terénu. Ředitele jsou specifická skupina. Oni, aby mohli předávat a mohli tu kvalitu budovat, potřebují sami někde dočerpávat zdroje. A ty lázně pro ředitele, proč to tady zmiňuji? Já jsem totiž měla unikátní příležitost být chvilinkou součástí tady těch lázní. Což byla unikátní příležitost vytvořit v online prostoru opravdu jako lázeňské prostředí. V pravém slova smyslu. Když se vrátíme k těm lázním, kdy ředitele fakt jako na podložkách cvičí jogu a dělají prostě mindfulness aktivity a chodí na procedury. Co z toho tady z té aktivity pro ty ředitele, které to přilákalo totiž jako na začátku malé množství těch ředitelů, menší množství ředitelů, než kterých ve skutečnosti je, tak co z toho ti přišlo jako naprosto zásadní, to poznání jako při péči o ředitele? Aby jsme jim dali prostor pro věnování se sami sebemu. Protože pořád se pečují o někoho dalšího, pořád se starají o svoje kolegy ve škole, o děti, žáky, které tam mají studenty, tak aby taky měli prostor pro sebe, aby se dovolili vlastně nechat se opečovávat ostatními a že to je naprosto v pořádku, protože když budou pečovat o sebe, tak
vlastně budou mít potom další energie do dalšího rozvoje školy, do dalšího vzdělávání. A Jana v taky... kondici. Jana byla jednou taky z lázeňských odborníků a bylo to velmi zajímavé. Třeba jedna z aktivit byla vibrosauna, kde se potily nápady kreativním způsobem. Jana by mohla představit například aktivitu, kterou tam vedla, a bylo to léčebné bahno. No, a to je vlastně, jakým způsobem se zdrojovat a jak si vytvářet svoje léčebné bahno ze svých zdrojů. A je to prostě, i to poselství je k tomu, že to vzdělávání nemusí jít skrze témata jako legislativa, já nevím, práva, ale je to o tom vlastně, jaké já mám kapacity, jaké já mám zdroje. A jak já jsem v té roli toho ředitele nebo vedení školy vlastně jistý, co mi energii dává, aby člověk vlastně vyvažoval tady tyto věci. Takže za mě hurá do lázní, i to je jedna stránka vzdělávání. Jo, dík moc za tenhle postřeh, že odpočinek, lázně i jedna stránka vzdělávání. To je fakt moc hezké moto. Dík za sdílení vašich zkušeností. Přeju, aby vaše snažení zůstalo v terénu, abychom pokračovali dál a abychom ve školách měli kvalitní ředitele, odpočaté ředitele. A věřím, že i ty vaše nástroje, co jste představili, k tomu významně přispějí. Děkuji vám moc, milé kolegyně. Děkuji. Krásný zbytek dne. Děkuji vám všem a těšíme se na vás na workshopu. Díky moc. A já nyní vítám dalšího účastníka. Na dálku se k nám připoje pan Josef Slovák, týmový manažer klíčové aktivity Kabinety. Slyšíme se, pane kolego, dobrý den. Ano, slyšíme se. A bezva, výborně. Já o vás vím, že vy jste dlouho působil i jako náměstek školství hejtmana Zlínského kraje, taky jste byl poradce ministra školství a sám jste dlouho řediteloval střední školu. Téma kabinetů je obrovsky široce rozkročené. Ta cílová skupina musí být neuvěřitelně veliká. S kým jste vůbec na začátku, pane Slováku, s kým jste vlastně na začátku spolupracovali? Kdo všechno byl tím klíčovým aktérem pro vás? Tak, dobrý den. Já jsem si tady připravil na tom prvním slajdu revival, vlastně návrat metodických kabinetů. S kým jsme spolupracovali, tak snažili jsme se zapojit úplně všechny hráče, kteří se pohybují v tom školském terénu. Primárně to bylo určeno především pro učitele všech stupňů po celé České republice. Ten název systémový o tom taky tak mluví. A k těm učitelům, kteří byli na úrovni té oblastní, krajské a národní, se přičlenili všichni ti velcí hráči. Především to byli akademici z fakult vzdělávající učitele, což po dlouhé době si myslím, že bylo velmi dobré propojení a vzájemná interakce pomohla řešit spoustu zajímavých problémů, které během toho celého procesu nastaly. Pak to byly všechny asociace, které se vyskytují předmětově, ať už Jednota českých matematiků a ostatní. Také jsme spolupracovali například s projektem Elixir do škol, se všemi, kdo mají zájem to školství podporovat. A v neposlední řadě členy národních kabinetů i krajských byli zástupci České školní inspekce, což si myslím, že také je podstatné místo v tom českém školním systému. A nakonec v každém národním kabinetu byl i zástupce ministerstva školství. Což si myslím, že je prostě model, který se osvědčil s tím, že vlastně téměř všichni hráči, kteří se vyskytují v tom školském vzdělávacím systému, se potkávali ať už na té národní úrovni, či na té krajské, případně na té oblastní. Co je ještě důležité zmínit, že i na té krajské úrovni jsme se snažili začleňovat do těch krajských kabinetů zástupce právě těch pedagogických fakult nebo fakult vzdělávající učitele, tak aby měli možnost přímo komunikovat v daných krajských městech, kde se tyto fakulty vyskytují. A bylo to pro ně přínosné, jsou to většinou didaktici, kteří jsou rádi, když se dostanou k těmto učitelům, kteří přímo vyučí. Takže tolik asi k tomu prvnímu slajdu. A co se týče dalšího, tam bych jenom upozornil na to, že původně jsme měli nějaký počet kabinetů, kterých bylo 14, ale po dohodě s ministerstvem a jednáním jsme je zúžili na 7.
Některé jsme zdvojili, jako například předškolní a prvostupňový. A řekl bych, že hodně velkými zásahy do toho projektu bylo prodloužení projektu a potom také i situace s covidem, která znamenala určité varianty přechodu na online výuku, což se určitě projevilo i pozitivně. Já teď vlastně přemýšlím, jestli mě už jako nahrál, jak asi náročné musely být ty změny, které vlastně nasedaly na ty otázky typu překlopení do distanční výuky, vůbec jako nároky na vybavení škol, práce s digitálními technologiemi, musel nějak zásadně to zasáhlo to nějak vůbec do té struktury těch kabinetů. Je to něco, co ovlivnilo vůbec, jak ty kabinety nakonec fungovaly a aby vůbec jako byly funkční, jak to do toho zasáhlo významně? Tak určitě takovým hlavním nositelem všech těch prací, které se týkaly covidu, tak byl kabinet informatiky, ti měli nejvíce práce v tom, že pomáhali ve školách nastavovat systémy, vůbec školili některé školy, které ještě vůbec nevěděli, jakým způsobem mají pracovat, nebo byly v tom zmatené poměrně. Hodně jsme se také dotýkali formativního hodnocení, které bylo v té době nutným prvkem hodnocení žáků. A co bych řekl, že se ukázalo jako nutná záležitost a velmi dynamická, že jsme ty národní kabinety po zkušenostech doplnili o všech 14 zástupců krajských kabinetů, což byli konkrétní učitelé, a ty národní kabinety potom dostali větší dynamiku, protože vedle zástupců ministerstva, vysokých škol, již zmiňovaných asociací, případně České školní inspekce, tak tam byla poměrně velká většina těch konkrétních učitelů z krajů. A myslím si, že dostalo to velkou dynamiku a to si myslím, že byla taková zásadní změna, kterou jsme absolvovali v tom našem kabinetu. Tak co se týče naší činnosti, tady máte takový přehled, co jsme všechno dělali, toho poměrně hodně a ukázalo se, že aktivity, které ty kabinety vyvíjely, už na té národní úrovni, byly materiály, příručky, anebo přímo už potom ty aktivity v tom terénu na jednotlivých krajích a oblastech, tak byly velice populární a myslím si, že ukázali na to, že ta spolupráce a hledání nových lektorů na jednotlivých místech je důležitá. Takže tady bych jenom zmínil jednu takovou lahůdku a to byl časopis Vepří, který vydávají kolegové z Vysočiny. Tak třeba tento časopis, který se zabývá především přírodními vědami, tak se stal nositelem takové inovace po celé České republice. Takže tolik té základní kostře těch mentorských kabinetů. Já si tady dovolím reagovat na to, co vidím před sebou, skupinové intervize. To je něco, co mě jako obecně zajímá, vůbec jako nějak jako profesní podpora pedagogů těmito nástroji. Nemyslím nutně vždycky jenom vzdělávání, ale intervize, supervize, coaching. Jak se vám dařilo vůbec tohleto dostat do terénu? Byl ten rozjezd náročný, nebo vlastně si pedagogové na tento způsob podpory vlastně zvykali snadno? Jakou s tím máte zkušenost? A tak v podstatě vždycky to bylo o tom, jaké téma se řeší a výhodou těch kabinetů nespornou bylo, že si vždy definovali na jednotlivých krajích, které témata chtějí řešit, které nejvíc trápí, kde potřebují pomoci. No a pak už je to jenom o těch lektorech kvalitních a tady bych jenom upozornil, že jsme našli spoustu zajímavých lidí. Neříkám, že ti minulí lektoři nebo ti, co se vyskytovali v daném terénu v dané době, byli špatní, ale rozšířili jsme je právě o nové talenty a to je asi největší přínos těch kabinetů. Všechny ty akce, které tady vidíte, tak byly hojně navštěvované a dá se říct, že jsme nenašli téměř jedinou, která by šla nějakým špatným směrem, protože byly právě postaveny na zájmu těch jednotlivých učitelů. Čili to, co viděli jako problém nebo to, co chtěli řešit, potřebovali pomoci, tak to bylo zpravidla tématem těch jednotlivých akcí. A na druhé straně se také reagovalo na to, že tady přišla nová informatika, kterou bylo potřeba školit. Byl tady covid, takže i ty aktuální témata se tu řešily, včetně podpory maturit a přijímacího řízení. Rozumím, umím si představit, jak
je důležité vlastně ta vnitřní motivace pedagogů, jo? Že vlastně i proto možná ty věci fungovaly tak dobře, protože ta motivace je naprostý základ. Chci a tak hledám řešení. Ještě mě napadá, že všechny tyhle ty činnosti jistě nějak souvisely s možná nějakým fungováním školních poradenských pracoviště. Máte nějakou zkušenost s tím, jak se dařilo propojovat vlastně třeba členy školních poradenských pracovišť do vašich aktivit? Tak jsem rád, že jste to připomněla. V součástí každého kabinetu, ať už toho krajského, případně toho národního, byli zástupci školních poradenských pracovišť. V našem případě zpravidla to byli výchovní poradci, často tedy ze škol, kde mají problémy s tříletými učebními obory a s tou situací, která tam je. Takže nakonec tato skupina začala spolu kooperovat, spolupracovat a měli jsme takové krásné poslední setkání, kde byl bývalý ministr Štech, paní Zapletalová a profesor Mijovský, kde se řešily všechny ty problémy, které se nakupily v tom tématu školních poradenských pracovišť, tak si myslím, že to byl jeden z takových dílčích přínosů projektu. Možná neřekneme teď nic nového, ale pojďte prosím ještě jenom třeba vybrat některá klíčová témata, kterým jste se věnovali ještě v rámci té spolupráce s těmi školními poradenskými pracovišti. Jenom rychle, jestli můžete. Tak jedno z klíčových témat, ale to šlo napříč těmi kabinety, tak bylo snížení vyučovacích povinností u výchovných poradců, kariérních poradců, případně preventistů, protože tady víme, že ta nerovnováha je a myslím, že jsme to komunikovali nejenom tedy z té skupiny školních poradenských pracovišť, ale také i z ostatních kabinetů zaznívaly tyto požadavky. Byli jsme ve shodě s ministerstvem, pracuje se na tom a vidíme to jako dobrý přínos těch kabinetů, že tato věc, která je poměrně nutná a v rámci třeba inkluze, bych řekl, nesmírně důležitá, tak přispěla k té diskuzi k tématu školních poradenských pracovišť. Tak doufujeme, že to skutečně se někam dál posune. Díky. Tak pak tady máme ještě, jak jsme fungovali s našimi partnery, především tedy s ministerstvem školství, s CERMATem, případně s Českou školní inspekcí. Já bych si vybral patrně nejlépe to ministerstvo školství, kdy se nám podařilo nastavit systém komunikace z hlediska jednak z terénu, určitých připomínek, doplnění, dejme tomu i některých kritických hlasů směrem ministerstvu a potom zpětně na ministerstvu kvalifikovaně na všechny tyto podněty jsme se snažili, nebo se ministerští úředníci snažili najít konkrétní odpovědi. To si myslím, že je důležité, zase je to vklad do budoucna, že s těmi kabinety a s těmi učiteli se řeší věci napřímo a mohou se posouvat. Takže to bych vzal jako jednu z nejdůležitějších rolí těch kabinetů z hlediska komunikace s ministerstvem, ale i s CERMATem. Když mluvíte o typování oponentů, můžete jenom krátce přiblížit, co si máme pod tím představit, typování oponentů? Tak docela zajímavé bylo vždycky v době přípravy jednak jednotné přijímací zkoušky, ale také maturitních zadání, především matematice a v českém jazyce, tak kabinety byly vyzvány, jednotliví členové a zájemci, že by pomohli oponovat nebo validovat například tu jednotnou přijímací zkoušku. To si myslím, že odpracovali hodně práce a to též se týkalo potom tématu maturit, protože to jsou takové středobody té školní práce na základní škole nebo na té střední škole. A myslím si, že i s CERMATem se našla docela dobrý způsob komunikace, tak aby i ti odborní učitelé pracovali v těch oponentních skupinách, které jsou samozřejmě širší. Není to jenom složeno z kabinetu. Díky. Tak, pak tady máme krajští ICT metodici téma. Tak, teď vidím docela, nechci být úplně vtipná, ale vidím Kim a předpokládám, že to nic s Koreou nemá společného. Prosím, pane Slováku, co to znamená ta zkratka? Ve školství máme často nějaké zkratky, které nás mohou i rozesmát, což úplně není špatné, bych řekl, ale je to krajský ICT metodik. Myslím si, že se to přesně trefilo, ačkoliv to možná ani tvůrci projektu nepředpokládali do období covidu a potom do období zavádění nové informatiky.
To jsou učitelé, případně odborníci na ICT, kteří pracovali na každém kraji, někde i dva, někde i tři, a pomáhali školám v zavádění jednak nové informatiky a hodně byli aktivní, ale především jsou školy, které měly problémy s připojením didaktikou informatiky, tak si myslím, že to bylo velmi, velmi přínosné. Budou pokračovat dál v nějakém projektu, ne v nějakém, ale v projektu NPO. A v podstatě si myslím, že pro školy, které měly velké problémy s informatikou, tak toto byly takový jejich záchranci, taková záchranná služba SIPA, čili naši KIMové. Tak a co bude dál, tak slyšeli jste tady již dneska několik debat. Myslím si, že v rámci Národního pedagogického institutu je velmi dobré, že bude pokračovat kontinuita jednotlivých členů těch kabinetů, učitelů a pedagogů. Takže dá se předpokládat, že v tom projektu Curriculum, který je samozřejmě podmnožinou Národního pedagogického institutu a jeho aktivit, tak když se na to dívám, tak to bude zhruba až 10 let, kdy budou tito lidé pracovat společně, budou vytvářet ten systém nebo prohlubovat ten systém v celé České republice. A jedním z takových hlavních cílů a úkolů je podpora nově revidovaných RVP, ale také je to stále práce v tom terénu se všemi těmi aktéry. A bez vám, moc vám děkuju, pane Slováku, za příjemný rozhovor i za vaši prezentaci. Přeji, ať se vám... Jo, pardon, omlouvám se. To je jenom závěrečné děkování. Děkuju za to, že mi bylo poděkováno, ale především bych chtěl poděkovat celému týmu a všem učitelům, kteří byli součástí těch kabinetů. Pro mě osobně to bylo obrovské poznání, že máme v republice stovky, ba řekl bych tisíce aktivních učitelů, kterým vůbec není lhostejno, jak se bude ubírat české školství. Jsou strašně obětaví a největší u mě asi takový objev byl kabinet předškolní a prvostupňový, protože jsem najednou viděl tu obrovskou aktivitu těch učitelek, především mateřských, ale také i těch prvních stupňů. Takže za mě velké díky a jsem rád, že jsem se mohl podílet na tomto projektu. Děkuji i já vám. Děkuji za hezké ukončení vaší aktivity kabinetu. Přeju krásný zbytek dne, ať se vám ve vašich snaženích daří i nadále. Krásný zbytek dne, děkuji. A já už vítám ve studiu dalšího týmového manažera, pana Martina Plice, který v NPI projektu SIPO pracuje na aktivitě podpora. Ano, zabýval se vzděláváním v oblasti základního umělecké školství, taky mimo jiné, a v NPI působí už docela hodně dlouho. Ano. Tak Martine, pojď nám představit svou aktivitu. Už slovo. Dobrý den. Děkuji za úvod. Klíčová aktivita podpora v projektu SIPO zajišťovala přípravu a realizaci vzdělávacích programů. Jednalo se jednak o programy interního charakteru, kdy jsme se věnovali a připravovali jsme e-learningová studia nebo klasická prezenční studia pro nové členy metodických kabinetů, pro naše pracovníky odborné krajské metodiky nebo třeba pro lektory. Ale hlavně jsme v této aktivitě připravovali vzdělávací programy směrované směrem k pedagogické veřejnosti a zde se jednalo hlavně o webináře a o tom bych vám chtěl povídat dnes nejvíce. Naše webináře, které jsme vysílali, kterých jsme udělali 312 v projektu SIPO, lze rozdělit na dva typy. Jednak to byly webináře zaměřené na online výuku. Tyto webináře nebyly plánované, ale přišly s dobou. A těch jsme udělali 83 a pak to byly webináře zaměřené na oborové didaktiky. Těch jsme udělali 218. Pojďme se podívat na ty webináře zaměřené na to, jak učit online. To byly tipy a triky směřované učitelům v době covidu, tipy a triky do online výuky tedy.
A my jsme vysílali v roce 2020. Byl to takový záchranný kruh pro učitele, kteří byli nuceni ze dne na den začít fungovat v online prostoru. A my jsme i hned po uzavření škol, tedy 17. března, začali vysílat každý den, každý pracovní den, kromě pátku, jeden webinář na toto téma. Takto jsme to vydrželi, v této frekvenci jsme to vydrželi do konce školního roku a na podzim jsme tak pak pokračovali jedním webinářem týdně. Možná vás napadá otázka, jestli, nebo jak bylo vlastně možné, že jsme získali tolik témat, tolik lektorů na tu oblast, jak učit online, když to ještě nebylo úplně probádáno, byla to novinka úplně pro všechny. Dokázali jsme to především díky funkčním metodickým kabinetům, díky metodickému kabinetu, který byl zaměřen na ICT. A právě tento kabinet nám během jednoho týdne přinesl na 160 telefonních čísel na učitele, lektory, kteří už měli nějakou zkušenost s tímto způsobem výuky a byli ochotní sdílet před našimi kamery. My jsme tyto webináře realizovali v takovém zrychleném modu, tedy jeden den byly předtočeny, někdy i přes noc sestřihány a hned druhý den vysílány na našem YouTube kanálu. Ten nejsledovanější webinář z nich byl webinář s názvem Písemky, které se sami upravují. Písemky, které se sami opravují. A tento webinář získal 33 000 zhlédnutí na našem YouTube kanálu. A už samotný název napovídá, že byl předurčen pro to, aby byl nejsledovanější, protože písemky, které se sami opravují, chce každý učitel. Webináře zaměřené na to, jak učit online, nám také zajistili raketový start našeho YouTube kanálu a pevnou základnu našich posluchačů do budoucnosti. Jak můžete vidět na snímku, kde je graf, svislá osa reprezentuje počet zhlédnutí za týden. Ta vodorovná osa je potom osou časovou. Tak můžete zde vidět, že jsme začínali úplně od nuly, někdy v únoru 2020, kde zde jsme YouTube kanál spustili a hned za dva měsíce jsme měli týdně takovou první velkou vlnu sledovanosti, kde tedy jsme dosahovali čísel 70 000 zhlédnutí za jeden týden. Na podzim pak přišla další takto velká vlna a v roce 2021 na začátku další takto velká vlna sledovanosti. Zajímavé na tom je, že tyto vlny přicházely přesně s tím, jak byly uzavírány školy. A to období je tady vidět v těch modrých sloupcích. Takže přesně ta sledovanost a ty vlny sledovanosti zapadají do těch období, kdy byly uzavírané školy. A my si tedy z toho odnášíme zprávu, že jsme ten záchranný kruh učitelům hodili včas, ve správný čas a hodili jsme ho snad i správným směrem. To byly webináře na téma, jak učit online. A my se pojďme podívat na webináře zaměřené na oborové didaktiky. Tyto webináře, jak už jsem předeslal, už byly součástí projektu SIPO od samého začátku a pro nikoho nebyly překvapením. Byly to webináře, které seznamovaly pedagogické pracovníky s moderními výukovými metodami a trendy. Celkem jsme jich udělali 218. A udělali jsme webináře pro všechny funkční metodické kabinety. Nejprve, první rok a půl jsme pilotovali na metodickém kabinetu matematika, český jazyk, informatika. Později se pak přidávali webináře pro předškolní vzdělávání, prvostupňové vzdělávání, přírodovědné vzdělávání, společenskovědní vzdělávání nebo cizí jazyky. Opět tyto webináře byly připravovány ve spolupráci s odborníky z krajských a národních kabinetů. Z krajských kabinetů jsme získávali témata, lektory a národní kabinety nám potom pomáhaly sestavit tu programovou nabídku a vybírat ty webináře, které se budou opravdu vysílat a realizovat. Každý ten webinář fungoval ve třífázovém životním cyklu. Nejprve proběhla premiéra webináře,
která byla pouze pro pedagogy, kteří se museli přihlašovat přes náš systém NPI. Tyto webináře byly vysílány ve večerních hodinách, ve všední dny a docházelo zde k přímé interakci s lektorem. Pokud učitel zhlédl celý webinář, získal osvědčení o absolvování. Záznamy těchto webinářů byly ve druhé fázi nahrány na naší online školu SIPO, která byla určena zase pouze pro pedagogy, kteří se museli přihlásit, ale webináře už mohli sledovat ze záznamu a pokud sledli celý webinář, získali osvědčení. Třetí fáze tohoto životního cyklu bylo zveřejnění webináře na YouTube kanálu. Zde už na webináře mohou koukat úplně všichni, včetně studentů, rodičů a tak dále. A zde budou webináře ke zhlédnutí i nadále. Rozhodně je nebudeme mazat. Největší účast jsme zaznamenali na webinářích kabinetu prvostupňové a předškolní vzdělávání. Zde byla téměř vždy kapacita webinářů naplněna a jenom připomenu, že maximální kapacita našich webinářů bylo 500 účastníků. A jenom v tomto kabinetu jsme rozdali 7072 osvědčení v živých vysíláních. Takovou vlajkovou lodí našich webinářů jsou webináře, které jsme vysílali ze škol. Byly to opět oborové didaktiky, ale vysílané přímo ze školy nebo ze třídy nebo z našeho NPI studia, kde teď právě jsme. S naším mini štábem jsme takto navštívili například učebnu fyziky v jednom brněnském gymnáziu nebo chemickou laboratoř na Západu České univerzitě. Byli jsme se podívat na výuce dějepisu na jednom pražském gymnáziu a nebo jsme také natáčeli pitvu Švába zde ve studiu Národního pedagogického institutu. Tyto webináře byly velmi dobře hodnoceny jednak ze strany lektorů, protože právě lektoři pracovali ve svém přirozeném prostředí, ve své laboratoři, ve své třídě, pracovali s vlastními pomůckami. A všechny technické věci jsme za ně zajistili my s naším štábem přímo na místě. Učitelé tyto webináře hodnotili velmi kladně, protože vítali praktičnost, názornost a často nám posílali zprávu, že měli pocit, že seděli přímo v té třídě, odkud se vysílalo. Podtrženo, sečteno, v projektu SIPO jsme realizovali 312 webinářů, kterých se živě zúčastnilo přes 31 tisíc účastníků. V online škole jsme zaznamenali 27 tisíc účastníků a více. Na YouTube jsme získali 657 tisíc zhlédnutí a víme, že všechny ty webináře na YouTube byly sledovány přes 96 tisíc hodin. Za tato krásná čísla můžeme poděkovat především lektorům za to, že přišli, postavili se před kameru a že se nebáli přijít do této nekomfortní zóny. My víme, že stát před kamerou není vůbec jednoduché, o to spíše, že učitelé nevidí na dotváří učitelů, které je sledují, nevidí, zda se smějí, zda rozumí, si kývou. Za to jim patří velké díky, že toto bravurně zvládli všichni. Děkujeme metodickým kabinetům, který nám přinesli stovky skvělých lektorů. Děkujeme technické podpoře a našim krajským pracovníkům za komunikaci s účastníky a za to, co ve webinářích pro nás udělali. Díky moc, Martine. Ale já vím, že my si budeme pouštět ještě video, než ano, to tak stane. Ano. Přece jenom bych se tě zeptala na úplný začátky těch webinářů. Dovedu si představit, že znovu to tady zaznívá, covid, prostě překlápění do webinářů. Jedna z mála pozitivních věcí covidu je, že jsme se fakt naučili jako pracovat v onlineu, mimochodem i díky tomu tady dnes jsme. Ale jak ty začátky vypadaly u vás? A dovedeš si ještě vybavit?
Ano, dovedu si to vybavit. Webináře a tato forma vzdělávání bylo pro nás pole neorané. A my jsme se museli zorientovat sami, jak webinář funguje. My jsme si museli nastavit ty pravidla, jak bude webinář fungovat. Nastavovali jsme to právě v té pilotáži s metodickým kabinetem matematika, informatika a český jazyk. A pak jsme to museli naučit samotné lektory, kteří to vůbec neměli jednoduchý, protože z těch prezenčních kurzů, na které byli zvyklé, se museli přeorientovat na formu webinářů, kde je absence účastníků a ta forma je kratší. My jsme ty webináře měli 60-minutové, takže často lektoři museli smrsknout ten svůj obsah z toho prezenčního kurzu tady na tu formu. A museli jsme to samozřejmě učit i účastníky. A účastníci měli na začátku hodně technických problémů. Samozřejmě tohle to za nás vyřešil COVID, protože všichni si ty podmínky doplnili, ať už to bylo připojení doma nebo ve škole, nebo vyhovující počítač, zařízení, ze kterého webináře sledovali. Zkrátka po COVIDu naší aktivitě začala kvést pšenka a začala se nám velmi dařit. Je to tak. Zdá se, že jsme se vlastně všichni museli spoustu věcí naučit. A jak už jsem říkala, je to jedno z mála pozitivních věcí té pandemie, že to překlopení do 21. století a používání digitálních technologií pravda bolelo, ale zdá se, že jsme byli docela úspěšní. Přesně tak. Dík moc, Martine. A teď prosím, teda pustíme si video. Jdeme na to. Díky. Tak, viděli jsme docela i dojemné ohlédnutí za klíčovou aktivitou podpora. A nyní mi dovolte přivítat poslední z týmových manažerů, a sice paní Moniku Šimonovou, omlouvám se, týmovou manažerku klíčové aktivity Kvalita DVPP, která se k nám připojí na dálku, a společně s ní i experti specialisté této aktivity, paní Helena Plicová, Luboš Lizner a Marta Břehovská. Dobrý den na dálku i vám. Vidíme, slyšíme se. Dobrý den, vidíme se, slyšíme se. Dobrý den, vážení kolegové. Teď mi prosím dovolte, abych vás velmi krátce v několika málo minutách provedla klíčovou aktivitou, která byla zaměřena na kvalitu dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Před několika lety jsme v klíčové aktivitě v projektu SIPO obdrželi zakázku z Ministerstva školství k tomu, abychom vytvořili nějaký systém, nějaký způsob, který bude zvyšovat kvalitu realizace kvalifikačních a specializačních studií.
Cíl to byl poměrně nesnadný, bylo to hodně komplikované. Zatím vším byla schovaná taková idea, že vlastně v současné době akreditační komise může hlídat a kontrolovat určitou úroveň kvality před vstupem na vzdělávání, tedy v dokumentech při podávání a schvalování žádostí o akreditace dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, ale samotnou realizaci a realitu už v terénu mezi vzdělávacími institucemi nikdo nesleduje a není zde žádná státní kontrola či státní dohled. Cílem klíčové aktivity tedy bylo vytvořit takový systém, který jednak povede ke zvyšování kvality v terénu realizace kvalifikačních a specializačních studií napříč všemi vzdělávacími institucemi v České republice. Jednak vytvoříme systém, který bude realizovatelný a implementovatelný na straně státu, tedy na straně Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. A jednak takový systém bude akceptovatelný a realizovatelný v terénu vzdělávacích institucí. Kromě tohoto cíle jsme pořád museli pořád dívat na to zaměření, které nám říkalo, vytvořme něco, co skutečně povede a bude postupně zvyšovat kvalitu realizace kvalifikačních a specializačních studií ve vzdělávacích institucích. Tento cíl byl překlopen do projektových materiálů, které již vidíte na obrazovce před vámi. Měli jsme vytvořit samotný systém hodnocení těchto studií. Ten systém se sestával z metodických příruček pro vzdělávací instituce. Jinými slovy, jak vzdělávací instituce může dohlížet na kvalitu realizace svých studií. Další příručkou to byl takový návod pro hodnotitele a supervizory, což jsou členové akreditační komise, jakým způsobem vidět a rozpoznávat tu kvalitu kvalifikačních a specializačních studií a jejich realizaci v vzdělávacích institucích. Pro obě tyto cílové skupiny jsme vytvořili vzdělávací programy. Celý systém byl také pilotován. Pilotáž probíhala celý půl rok v roce 2022 a od začátku tohoto roku 2023 jsme na základě výsledků z pilotáže přepracovávali celý systém hodnocení kvalifikačních a specializačních studií. V průběhu klíčové aktivity jsme také provedli 3 poměrně ojedinělá šetření. Prvním z těchto šetření byl průzkum současné databáze akreditací DVPP, kde jsme se dívali na to, v jaké množství, v jakých typech a v jaké struktuře vlastně existují akreditace veškerého DVPP, veškerého dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Druhá ojedinělá analýza se týkala sledování finančních toků a finančních objemů, které plují mezi školami a vzdělávacími institucemi v České republice. Dívali jsme se tedy na finance v oblasti DVPP. A třetí ojedinělou analýzu bylo šetření mezi vzdělávacími institucemi, kde jsme se dívali na to, jakým způsobem instituce realizují kvalifikační a specializační studia v této době, jak přistupují k jejich kvalitě. Těmito šetřeními jsme se chtěli vlastně podívat na současnou situaci v oblasti DVPP. Po pilotáži i po těchto zjištěních vyplývajících z těchto 3 šetření jsme provedli revizi všech upravovaných materiálů. Ke tvorbě a k pilotáži těchto materiálů a celého systému hodnocení studií jsme přizvali odborníky z různých typů vzdělávacích institucí tak, abychom se mohli opřít o pestrou paletu zkušeností těchto tvůrců a mohli nahlížet na tu tvorbu, přípravu, realizaci i vyhodnocení DVPP z hlediska očí různých aktérů. Já bych teď ráda, dámy a pánové, vaši pozornost stočila k mým 2 velmi milým kolegům, a to Heleně Plicové a Luboši Listnerovi. Bez těchto 2 kolegů by velmi těžko vznikaly veškeré tyto materiály i vůbec celý systém hodnocení studií, protože cesta k tomuto konci, k tomuto výstupu byla poměrně nesnadná. Těchto 2 kolegů, ale i ostatních si velmi lidsky i profesně vážím. Jsem tedy velmi ráda, že teď můžu představit a dát slovo paní Heleně Plicové. Takže dobré dopoledne. Jak již bylo řečeno, já jsem měla tu čest vytvářet s odbornou pracovní skupinou metodickou příručku k interní evaluaci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků.
Předtím, než jsme vlastně začali, tak jsme hledali partnery, se kterými bychom mohli diskutovat nad pojetím kvality poskytovaného DVPP, a to na základě nějakých reálných zkušeností. Oslovili jsme proto různé vzdělávací instituce, které se zabývají vzděláváním učitelů, a v pracovní skupině proto s námi spolupracovali zástupci z Asociace krajských vzdělávacích institucí, to vlastně byli zástupci přímo z terénu, za neziskový sektor potom zástupci z AIVD. Z vysokoškolského prostředí se na příručce podílela kolegyně z Centra celoživotního vzdělávání při Pedagogické fakultě v Olomouci a zástupce z Filozofické fakulty katedry andragogiky Masarykovy univerzity. Spolupracovali jsme také s jednou velmi specifickou institucí, což byla Vyšší odborná policejní škola při Ministerstvu vnitra. A velmi pro nás přínosná byla spolupráce s odborníkem na výzkumnou metodologii. Metodická příručka je určená pro vzdělávací instituce, především pro ty, které chtějí své aktivity efektivně plánovat a hledat další cesty ke zvyšování kvality svých vzdělávacích programů. Tato příručka určitě nevznikla nikde na zelené louce. Interní evaluace vzdělávacích programů nebylo úplně nové téma a řada vzdělávacích institucí si doposud našla vlastní cestu, jak vlastně zajistit kvalitu svých vzdělávacích programů, a to jsme právě při té práci se snažili využít. Snažili jsme se tedy věci, které běžně ve vzdělávacích institucích děláme, propojit, dát jim nějaký ucelený systém, a to se zaměřením na dopady vzdělávání. Příručkou chceme také pomoci hlavně všem těm vzdělávacím institucím, které si nejsou v této oblasti jistí, potřebují podporu v tom, aby dokázali systematicky plánovat evaluaci vzdělávacích programů. Je potřeba, aby si také uvědomovali, jak to vlastně dělají a také s jakým výsledkem. Takže v metodické příručce najdou konkrétní postupy procesu evaluace, jak už bylo řečeno, tak v oblasti kvalifikačních a specializačních studií. Najdou tam taky metody a nástroje pro interní evaluaci. Jsou tam rozpracovány evaluační indikátory, ke kterým jsme se snažili přiřadit možné prostředky, jak to ověřovat, a také páteřní evaluační nástroje, protože ve spoustě vzdělávacích institucí nemají výzkumné pracovníky, tak aby to pro ně bylo co nejjednodušší. No a v přílohách pak vzdělávací instituce najdou různé inspirace a příklady dobré praxe. No a protože víme, že dobře vykonaná vlastní evaluace je nejlepším odrazovým můstkem pro zvyšování kvality, přeji teda všem těm, kteří se do toho pustí, hodně úspěchu, a pevně věřím, že jim tato příručka, která vznikla v rámci projektu SIPO, v jejich evaluační práci určitě pomůže. Takže děkuji za pozornost a předávám slovo Lubošovi. Heleno, já děkuji za předané slovo. Milé kolegyně a kolegové, přeji vám hezké dopoledne. Já bych začal svůj příspěvek tím, že stát se rozhodl. Stát řekl, že méně je více v oblasti DVPP. Konkrétně to znamená, že pokud zákon o pedagogických pracovnících zdárně dopluje až k panu prezidentovi, tak se bude akreditovat méně vzdělávacích programů a ministerstvo se více zaměří na jejich kvalitu. A těmi prioritními programy, na které se ministerstvo zaměří, to budou takzvaná studia. To znamená, to je to funkční studium, studium pedagogiky, studium pro výchovné poradce, koordinátoři ICT, školních vzdělávacích programů a tak dále. Zkrátka ty programy, na základě jejich absolvování člověk získá víc zodpovědnosti nebo větší šíři svých činností, nebo se posune v hierarchii školy nahoru. Zkrátka mimo jiné taky dostane víc peněz od státu. Takže to jsou ta studia, která budou nadále akreditována, a ostatní programy už nebudou akreditaci potřebovat, což je princip, který asi znáte z šablon v rámci operačního programu Jan Amos Komenský. A když se vrátím na to,
zaměření na kvalitu u těch studií, na to větší zaměření na kvalitu, tak to neznamená, že ministerstvo bude dělat nebo vykonávat nějakou inspekční činnost ve vzdělávacích institucích, ale zaměří se na posuzování kvality jejich autoevaluace. A to ještě ne podle toho, jak dobré výsledky jim vyplynuly nebo vyšly, nejprve podle toho, jak s těmi výsledky dál pracují. To je docela novinka a také novým prvkem, nebo možná spíš akcentem, je zaměření na dopad studia v praxi, a to i s nějakým časovým odstupem. Mým úkolem v této aktivitě bylo vytvořit příručku pro hodnotitele z řad členů akreditační komise, ve které najdou, jak se mají dívat na to sebehodnocení vzdělávacích institucí, co by tam zhruba měli vidět a jak z toho zpracovat nějaké vyjádření. No a nedělal jsem to samozřejmě sám. Nemohla by ta příručka vzniknout, pokud by se nepodíleli odborníci a zároveň praktici. To znamená, že spolupracovali zástupci České školní inspekce, Národního pedagogického institutu, členové akreditační komise, vzdělávacích institucí, například VIM Brno, a také Asociace institucí vzdělávání dospělých. Tím já bych chtěl všem poděkovat, protože nás častokrát vraceli nohama na zem, co je ještě možné, co už možné není. A speciální dík patří také paní Naušové z Ministerstva školství, která je největší odbornice na akreditační proces. Takže ta nám taky hodně pomohla a hodně nás podporovala. Tolik asi za aktivitu, respektive tu moji podaktivitu, příručku pro hodnotitele. Já taky děkuju svým kolegyním, které tady vidíte, to znamená Heleně Plicové, Martě Břehovské, no a naší manažerce Monice Šimonové, které tímto vracím slovo. Děkuji, Luboši, děkuji, Heleno. Já bych ještě ve zbývající minutce velmi ráda poděkovala dalším dvěma kolegyním, a to Martě Břehovské a Saše Dobrovolné, které jsou tu dnes mezi námi. Bez jejich pomoci by potom nevznikly, nebo velmi těžko by vznikaly vzdělávací programy pro vzdělávací instituce i členy akreditační komise. A bez jejich pomoci by také neproběhla pilotáž celého systému evaluace studií tak, jak proběhla, kdy se nám opravdu podařilo nastavit bezpečné prostředí v průběhu pilotáže a sdílet v bezpečném prostředí naše zkušenosti mezi všemi vzdělávacími institucemi, které se zúčastnily pilotáže. Děkuji všem těmto dáma, děkuji Luboši tobě a předávám, prosím, slovo zpět do studia. Děkuji. Průlet a představení vašich aktivit v rámci tedy dalšího vzdělávání a jejich kvality. No a my máme za sebou konec bloku představování aktivit prostřednictvím týmových manažerů. Já bych vám chtěla všem moc poděkovat. Nejenom vám, vašim metodikům, expertům, specialistům. A ráda bych všechny teď upozornila, že doufám, že se nám to podaří technicky zprovoznit. Brzy uvidíte na svých obrazovkách také slide z QR kódy, kde si budete moci po skončení konference všechny zmiňované výstupy stáhnout. Zároveň vás chci také upozornit na to, že všechny konference, které dneska kolegové, prezentace, kterou jste viděli a kolegové a kolegyně mluvili, získáte po konferenci a budou vám zaslány na vaše e-mailové adresy. Tak děkuji za pozornost, ještě jednou děkuji všem vystupujícím a já se obracím zpátky na Jiřího Nekolu, hlavního projektového manažera, a s ním bychom si měli chvíli povídat o tom, co bude dál. Ahoj Jiří, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Bezva. Jiří, 5 let je dlouhá doba, jak už jsem říkala. Dnes jsme taky hodně zmiňovali o tom, že spousta těch aktivit má potenciál stát se nějakým standardem a byla by jistě velká škoda, abychom o nich hovořili jako o nějaké ukončené věci, protože jsou velmi potřebné. Tak jaký je výhled, co se chystá? Ono o tom už mluvil pan ředitel. Samozřejmě chceme pokračovat a přemýšlíme o tom, jaká budoucnost by pro nás, pro všechny byla nejlepší. A teď myslím pro všechny i ve školách, nejenom v NPI.
Vy jste tady slyšeli o metodických kabinetech a nevím, jestli dobře zaznělo, jak moc pro nás vlastně tenhle tým spolupracovníků, čítající vlastně několik tisíc lidí ve školách, byl důležitý. Oni nám určitě hodně pomáhali s tím vydefinováním aktuálních vzdělávacích potřeb učitelů a ředitelů, právě protože jsou z praxe, věděli prostě, co potřebují a tyhle věci požadovali. A nejenže je požadovali, ale také, jak už tady řekl tuším Pepa Slovák před chvílí, tak se podíleli třeba na jejich lektorování a tak dále. Já samozřejmě jsem hrozně pyšnej na to, že třeba v době covidu, jak mluvil Martin Plic před chvílí, vlastně naše webináře vidělo denně 10 000 učitelů. Jo, to si myslím, že je neuvěřitelné číslo, o kterém jsme nikdy ani nepřemýšleli, ani v těch nejdivočejších snech. No a to je skvělé samozřejmě, ale přemýšlíme, co dál, a víme, že to není jenom o těch počtech, že jo? O těch hodinách a tak dále. A že to hlavní, co je takovým leitmotivem, kterým se chceme dál ubírat, je prostě systémovost. A my jsme se samozřejmě o to pokoušeli už i v projektu SIPO, ale chtěli bychom dále tyhle myšlenky rozvinout, protože si myslíme, ukazují nám to i vlastně výzkumy, že vzdělávání by mělo být nějak komplexní, měli by si tam ti lidi vyzkoušet, vzdělávání dospělých, měli by si tam ti lidi prakticky vyzkoušet, co pak budou používat v případě učitelů ve svých třídách, a měli by také mít možnost tohle reflektovat, to, co se naučili, a říct, mě tohle ve třídě funguje, tohle mi nefunguje. Jo, takže naše úvahy se ubírají tímhle směrem a dá se tomu říkat vzájemné učení, učící se komunity, učící se organizace, kterými by byly školy. Tohle samozřejmě jsou věci, které chceme podporovat, a přemýšlíme o tom, jak jsou to, co teď budu říkat, jsou víceméně vize, o kterých diskutujeme, jednak v rámci NPI, a pak také o nich chceme diskutovat s učiteli v metodických kabinetech a pak ve školách. Takže my bychom byli moc rádi, kdyby se nám podařilo propojit činnost kabinetů se školami. Dneska vlastně člen metodického kabinetu chodí do nějakého kabinetu češtiny, například na Teplicku, a tam se svými kolegy radí, obohacují se, ale vlastně to obohacování a ta učící se komunita funguje jenom v rámci tohoto kroužku. My jsme byli moc rádi, kdyby se nám podařilo ten kroužek rozšířit i o další učitele z té školy, odkud ten člen kabinetu je. Samozřejmě to musíme tuhle věc vyzkoušet, jak by fungovala, a musíme těm ředitelům přinášet to, co a těm školám a učitelům těch školách to, co oni potřebují. A na tom právě chceme pracovat a chceme jim tu podporu nabídnout teda systematičtější a víc praktickou. A kromě té podpory didaktické, která vlastně běží tak trošku paralelně, což není úplně dobře, tam chceme školám nabídnout ještě nějaké věci, které se týkají třeba právě vzájemného učení a možnost ten jejich postup reflektovat a postupně se takhle zlepšovat. Rádi bychom také tyhle školy, které do toho s náma půjdou v budoucnu, více propojovali třeba minimálně ty ředitele těchto škol, aby se mohli setkávat a sdílet si svoje zkušenosti. My pro ředitele vytváříme velké množství programů, například ten ředitel lídra, tak další, a celkově je ta naše podpora v MPI pro ředitele poměrně rozsáhlá. Takže je to vlastně úkol, jak propojit metodické kabinety s podporou ředitelů. A jak vlastně podporovat školy jako učící se organizace. Myslím si, že
že ta cesta samozřejmě nebude lehká, budeme muset hodně věci zkoušet, pilotovat, ale tak jsme to dělali i dosud. To, co funguje, v tom pokračovat, to, co nefunguje, prostě odstřihnout. Budeme muset také hodně podporovat členy kabinetů v tom, co není finanční podpora, ale v jejich vzdělávání, a aby měli také někoho, se kterým se oni můžou poradit, když vlastně působí v tom školském terénu jako metodická podpora všech ostatních učitelů. Aby byli v pohodě, aby věděli a měli jistotu, jak ty věci mají říkat. Samozřejmě se chceme hodně soustředit na kvalitu těch našich programů, víc než dosud. Vlastně o tom trošku mluvila i Monika, a ono to souvisí i s těmi našimi vizemi. Rádi bychom naše programy měli postavené tak, aby vlastně podporovali aktivní učení, aby tam nepřicházel lektor do školy a nevysvětloval kolegům, jak mají učit, a dělal to vlastně formou frontální výuky. To samozřejmě ne, takže chceme podporovat aktivní učení, chceme podporovat uplatnitelnost těch poznatků v praxi, to, že, aby si to mohli lidi vyzkoušet, a to už jsem říkal. Takže myslím si, že by takovýhle posun byl dalším kvalitativním krokem nahoru, že by takovýhle posun byl i důležitý z hlediska revizí kurikula a jejich implementace, která nás brzy čeká, a že jenom s kolegy z praxe budeme schopni vlastně ty revize kurikula dobře implementovat. Takže tohle jsou naše vize. Já samozřejmě nejsem tuhle chvíli moc konkrétní, rád bych byl konkrétnější, ale jsou to věci, které se ještě hodně diskutují. My víme, kam jít, máme jasný směr a promýšlíme tu cestu, aby byla s co nejméně zatáčkami, aby fungovala a aby to hlavně bylo přínosné pro školu. Takže asi tak. Díky moc. Dneska jsme mimochodem si ukázali, že projekt SIPO vlastně stál na obrovské síti kontaktů, na databázi odborníků, na obrovské množství propojených lidí a organizací, institucí. Ty jsi mluvil o svých vizích, o nějakém výhledu, o tom, jak chcete posouvat dál ty své aktivity, přesto, že rozumím tomu, že jsme možná v nějakých fázích ještě obecnějších, tak už teď víte třeba, s kým budete spolupracovat nadále v budoucnu? Dokázal bys to říct? Myslím si, že je důležité, že chceme spolupracovat. To je prostě jeden z našich trendů, které v MPI rozhodně naplňujeme. My už dneska spolupracujeme s mnohými organizacemi. A v rámci té budoucnosti vidím jako hlavní partnery například mapy, které působí vlastně v mnoha lokalitách. My také působíme vlastně v MPI a budeme nadále působit. Jsou tady různé iniciativy, například Elixir do škol, jo, který je zase s nimi určitě bychom rádi spolupracovali. Je tu například Edu změna a tak dále. Takže to spektrum těch spolupracujících organizací určitě bude rozsáhlé. A asi teď není důležité, abych vyjmenoval úplně všechny, ale spíš, že u nás v MPI vlastně směřujeme tu spolupráci k reálné spolupráci. Jo? Často ta spolupráce skončí jenom tak, že si vlastně partneři řeknou, pojďme spolupracovat, a pak už dále vlastně o tu spolupráci nepečují. Ta spolupráce je o vlastně denní péči, scházení se, komunikaci, aby se odstraňovaly bariéry a šlo se synergicky. Myslím si, že to je jediná cesta, která má do budoucna smysl ve vzdělávání.
Díky moc, Jiří. Tak držme si palce, aby ty zmíněné plány se podařilo zrealizovat. Ještě jednou děkuji moc za tvoje vystoupení, přeji krásný zbytek dne. No a milí diváci, kolegové, kolegyně, my jsme se dostali pomalu k samotnému závěru naší společné online konference, a tak mi dovolte několik organizačních informací na závěr. Po skončení konference najdete v chatu odkaz na evaluaci. Prosím, vyplňte nám ten dotazník. Vaše zpětná vazba je pro nás důležitá. Evaluaci obdržíte také po konferenci znovu e-mailem. Vidíte, že se nevzdáváme. Veškeré prezentace, jak jsem říkala, které jste měli možnost zhlédnout, budou k dispozici ke stažení po skončení konference, včetně těch uvedených QR kódů. Já bych chtěla ještě jednou poděkovat všem vystupujícím, zapojeným partnerům a odborníkům. Chci popřát všem hodně úspěchů v dalším snažení, ve snažení zlepšovat kvalitu našeho vzdělávání. No a těm, kteří odpoledne s námi pokračují na workshopech, připomínám, že opět začínáme ve 12 hodin. No a s těmi, pro které dnešní konference končí, se za projekci poloučím a přeji krásný zbytek dne. Děkuji za pozornost a nashledanou.